Děkuji. Máte dálnice. Teď Byste mi naprosit meč. jak se tvoje dobrý chlap. Meč je broušený. Au, wow. Počkej, zaplatím ti za ten meč. Děkuji, pane. Je-li zapálit svíčku? Ale ne. Dáte si něco snět, pane? No, asi ne. Ne? No, možno. Nebyste nějakou pečinku? Pečinku vám. Já musím někam zaběhnout z pečinku. Víte? No, běž teraz. Šípete do hospodu. Tomuto trhlo. Nekdo na to. A to je na čase. Tak. Mamínka v kuchyni byla. Kolik stojí nocleh? Nocleh, pane? Vážně se u nás chcete ubytovat? To je dost bohatých. Zvedně, co si to... Co to je?